Tak pojď, jdem, hraj už. Martina, co seš na špičkách? Jdeme, jdeme, Vicky. Pojď, Davide. Výborně. Hey, jak? Trefuj bránu. Dejme, to je tvůj hráč. Odej s Davidem. A když mu to rozdáš? Rozdál, ano. Dejme, nabíjáme, Martina. Ale ten obránce s tím Davidem nešel, jo? Takže to tam měl ucpaný ten Sebi. Jo, Sebi to tam měl ucpaný. Do té Vicky, připravený na špičkách. Davide, nechoď se, tady je Sebi. Dlouho. Pojď, pojď, pojď. Ukaž se. Si pomož tím Denisem, ne? Máme plno prostoru. Volni se. Dobře, Páťo, Davide, nemluvíš vůbec. Tak to musíte, že je volný čas. Raj, raj, do prostoru, pojď. Už to roztání, Sebi. Pojď, dejme, pojď a zaber! Až do lajny, až do lajny. Pozor! Tak jdeme obrana dolů, pojďte. Jdi tam! Hraj! Jdi tam, Tadáši. Dobře. Hezky. Denny, couvej, co? Zaber, zaber, zaber. Pošli ho po léně, tak. Davide, mluv. Martin, hned. Pojď, pojď, pojď. Zaber, Marťas. Jeď, jeď, jeď sám, jeď. Vicky, mluv, ať si pomůže s tebou dozadu. Pojď, pojď, pojď. Pať, Krinda. Krinda, říkám. Paťo, Krinda tady stojí. Hraj, hraj. Zabera na mě. Výborně. Výborně. To je ale pojďte. Krisi. Podělí. Adame. Zakončuj. Dobře, Paťa, dobře. Adame, pojď dolů. Hej. Hraj ti, Tadáši! Roztáhni hru! Denny, Viktor, Viktore, mluv! Sám roztáhni hru! Dávejte útočíci, co je! Denny, už to ne. Co je tady? Bude... Marcia, zaberte, tvůj hráč! Ještě Maxi, pojďte tam, důraz! Haló! Raj, raj! Do toho jenom švihni! Paulik! Raj, raj, Vicky, pošli ho! Pošli ho! A pojď, Maxi! Paťo! Řekni dá. Tělo si tam dej. Viktore, proč si nepomůžem? Hrej, Davide. To teda. Výtok dolů, pojďte. Proč si nepomůžem, my jsme z toho dostali gola. Viktore. Hrej, Denny, hrej. Pojď, a pojď, Sebi. Pojď, k balonu. Na co čekáš? Až...